Audiotéka uvádí audioknihu Jamese Clevela Vznešený dům. Přeložila Jana Koblíšková. Čte Ondřej Novák. Prolog 8. června 1960 23.45 Ian Danros řídil v přívalech deště obezřetně svůj starý sporták MG, až zahnul do Dirk Street, lemující Struénovy budovy na nábřeží Hongkongu. Noc byla temná a nevěstila nic dobrého. V celé kolonii, od ostrovní části, kterou právě projížděl, až k přístavu v Koulunu a k New Territories, tvořícím součást čínské pevniny, byly ulice téměř lidu prázdné. Všechno zatlučené prkny, všichni zalezlí, čekali na tajfun Mary. Návěstí varující před vychřicí 9. stupně byla vstyčena již za soumraku a poryvy větru, ženoucího se rychlostí 80 až 100 uzlů v hodině, ohlašovaly bouři, rozpínající se tisíc mil jihozápadním směrem odtud. Výtr vrhal proudy deště přímo proti střechám chudinských čtvrtí na kopcích, kde se tisíce přistěhovalců bezmocně krčili v chatrčích zbytých sprken. Danros zpomalil, úplně oslepený, protože stěrače nezvládali tu spoustu vody. Vychřice rvala plátěnou střechu a bušila do oken. Pak se před ní sklo na okamžik vyjasnilo. Na konci Dirk Street, přímo před ním, byla konotrout a modlitebna, za ní pobřežní vlnolam a masivní blok depotní stanice trajektu Golden Ferry a ještě za ní, v obrovském, dobře chráněném přístavu, kotvilo nějakých 500 lodí. Všiml si, že hned vedle modlitebny vychr vyrval pouliční stánek ze země a roztříštil ho o poblíž zaparkované auto. Auto i stánek, trhavě unášený větrem, mu zmizeli z dohledu. I měl silné ruce a pevně svíral volant ve víru, který otřásal vozem. Auto bylo staré, ale dobře udržované, motor velmi silný a brzdy perfektní. Čekal a jeho srdce bylo klidně, protože bouři miloval. Pak zvolna zajel k chodníku, kde zaparkoval v závětří, přímo proti budově a vystoupil. Měl světlé vlasy a modré oči, bylo mu něco málo přes 40, byl vzpřímený a šlachovitý a před deštěm ho chránil starý plášť a kšiltovka. Promokl, když spěchal přes roh chodníku, aby si zkrátil cestu k hlavnímu vchodu 22-patrové budovy. Nad obrovskou vstupní branou trůnil znak Struenu, rudý skotský lev, v obětí se zeleným čínským drakem. Nadechl se, pár skoky vyběhl široké schody a vešel. Brý večer, pane Danrosy, pozdravil ho čínský správce budovy. Tchaj pan pro mě poslal. Ano, pane. Muž stiskl tlačítko a přivolal zdviž. V posledním patře výtah zastavil. Danros vystoupil, přešel malou halu, zaklepal a vešel do obývacího pokoje. Dobrý večer, tchaj pane, pozdravil chladně, ale zdvořile. Alester Struen se opíral o nádhernou krbovou římsu. Byl to velký, brunátný, zjevně dobře udržovaný skot s nepatrným bříškem a bílými vlasy. Bylo mu kolem 60 let a stál v čele společnosti Struenů už 11 let. Něco k pití. Mávl rukou kláhvy Dom Perignon ve stříbrném kbelíku. Díky, Danros ještě nikdy předtím v Tchajpanově soukromém bytě nebyl. Pokoj byl prostorný a vkusně zařízený, s kvalitními koberci a lakovanými čínskými soškami. Na zdech visely staré oleje, znázorňující historické plachetnice. Velké okno, jež jindy skýtalo výhled na celý Hongkong i přístav Kowloon, bylo teď černé a stékaly po něm pramínky deště. Nalil si. Na zdraví, řekl formálně. Ale Strsruhen přikývl a stejně chladně pozvedl svou sklenku. Dež brzy. O pět minut dřív znamená včas, tchaj pane, to mě naučil můj otec. Proč se scházíme v noci, má to nějaký význam? Ano, je to součást našich zvyků. Dirkových zvyků. Danros usrkával víno a vyčkával. Starodávné lodní hodiny hlasitě tikaly, nevěděl, co ho čeká, a jeho vzrušení tím pádem narůstalo. Nad krbem vysela svatební fotografie mladé dívky. Byla to Tes Struenová, která se v 16 letech provdala za Kjuluma, druhého Tchajpana a syna Dirka Struena, zakladatele jejich rodu. Danros si ji právě pozorně prohlížel, když náhlý nápor deště zatřásl okny. Příšerná noc, řekl. Starší muž na něj jen mlčky pohlédl, v očích měl nenávist. Ticho houstlo. Pak se staré hodiny rozezněly osmi zvonky. Ohlásili půlnoc. Někdo zaklepal na dveře. Dále, řekl Alester Struen s ulehčením, rád, že mohou konečně začít. Lim Chu, tchajpanův osobní sluha, otevřel dveře a ustoupil stranou, aby Filip Čchen, komprador Struenů, mohl vejít a pak za ním tiše zavřel. Nazdar Filipe, přesný jako vždycky, řekl Alester Struen, a snažil se, aby to znělo srdečně. Šampaňské. Děkuji, tchaj pane, ano, děkuji, dobrý večer, i je nestruené Dan Rossi, oslovil Filip Čchen, mladšího muže vybranou angličtinou. Byl euroáziec, hodně přes 60, ale neměl na těle ani lot zbytečného masa. Se svými hezkými rysy, šedými vlasy a vysokými lícními kostmi, světlou pletí a tmavýma, nesmírně tmavýma očima vypadal mnohem více jako Číňan než jako Evropan. Děsná noc, co říkáte? To tedy ano, strýčku Čchene, odpověděl Danros s pravou čínskou zdvořilostí, protože měl Filipa rád a vážil si ho skoro stejně, jako opovrhoval svým bratrancem Alestrem. Tenhle tajfun nám dá asi ještě zabrat, poznamenal Alestr Struen a nalil šampaňské do vysokých sklenic z tenkého skla. První podal Filipovi, druhou Dan Rosovi. Na zdraví! Napili se. Poryv větru s deštěm opět rozkmital okno. Ještě že dnes nejsem na lodi, prohodil Alestr zamyšleně. Tak si zase tady, Filipe. Ano, tchaj pane, je mi ctí, opravdu je mi velikou ctí. Uvědomoval si napětí panující mezi oběma přítomnými muži, ale ignoroval je. Napětí je normální, pomyslel si, když Tchajpan vznešeného domu Předává moc. A Lester Struen znovu s potěšením usrkl víno. Konečně řekl: Jene, je naším zvykem, že když se předává úřad Chajpana, bývá u toho svědek. Zatím jim byl po každé a pouze náš současný komprador. Kolikrát už to bylo, Filipe? Byl jsem svědkem čtyřikrát, Chajpane. Filip nás dobře zná skoro všechny, stejně jako většinu našich tajemství. Vyď, příteli. Filip Čchen se jen usmál. Věř mu, jen. Radí dobře. Můžeš mu opravdu věřit. Pokud ovšem Tchajpan vůbec někomu věřit může, pomyslel si skepticky Danros. Ano, pane. Alester Struen odložil sklenici. Tak začneme. Jen Struene Danrosy, táží se tě, zda chceš být Tchajpanem Struenů. Ano, pane. Přísaháš při bohu všemohoucím, že všechna naše jednání uchováš v tajnosti a že je nevyzradíš nikomu jinému než svému následníkovi. Ano, pane, odpřísáhni to. Přísahám při Bohu, že tato jednání uchovám v tajnosti a nevyzradím je nikomu než svému následníkovi. Tu máš, přečti to nahlas. Tchajpan mu podal pergamen, zažloutlý stářím. Danros ho uchopil. Písmo bylo tenké jak pavučina, ale dokonale čitelné pohlédl na datum 30. srpna 1841. Jeho vzrušení narůstalo. To je písmo Dirka Struena? Ano. Z větší části ano. Zbytek dopsal jeho syn Kjulum Struen. Pro případ poškození máme pochopitelně kopie. Čti. Tento můj odkaz zavazuje všechny tchajpany, kteří přijdou po mně, aby ho přečetli nahlas a přísahali při bohu, před tak, jak určím já, Dirk Struen, zakladatel společnosti Struenů. Tento odkaz musí být uchován v tajnosti. Trvám na tom vzájemu zachování naší společnosti, neboť očekávám, že mé následníky postihnou velká protivenství pro krev, kterou jsem prolil, pro mé čestné dluhy a také pro nevypočitatelný způsob uvažování Číňanů, s nimiž jsme spojeni a kteří nepochybně patří k ojedinělým na této zemi. Toto je můj odkaz. Za prvé, pro každé období bude vždy pouze jeden tchajpan a ten bude mít naprostou moc nad všemi zaměstnanci, včetně kapitánů, veškerým loďstvem a všemi společnostmi, které nám budou patřit. To, že je jediný, bude pro něj zdrojem všech radostí i strastí. Tchajpanovo soukromí musí být střeženo a všichni jsou povinni dbát o jeho bezpečí. Všech jeho rozkazů je nutno uposlechnout. Uvnitř společnosti nesmějí vznikat žádné frakce, které by oslabovaly tuto absolutní moc. Za druhé, bude-li Tchajpan na palubě některé ze svých lodí, je jejím velitelem a jeho rozkazy k bitvě či plavbě jsou zákonem. Všichni kapitáni budou v tomto smyslu vzati do přísahy dříve, než budou jmenováni na naše lodě. Za třetí. Pouze Tchajpan sám vybírá svého následníka z vnitřní tajné rady šesti mužů. Z nich jeden bude naším kompradorem a musí být vždy vybírán z domu Čchenů. Ostatních pět musí být hodno stácet Tchajpany. Musí být dobří, poctiví, a pracovat jako obchodníci pro společnost nejméně pět let. Mysl jejich musí být čistá, víra křesťanská a rodem či sňatkem musí být zpřízněni se strueny. Uchazeči z mé vlastní krve ani z rodu mého bratra Roba nemají přednost, pokud nebudou vynikat silou ducha nad ostatními. Tato vnitřní rada může být chajpanovým poradním sborem, bude-li si to on přát, ale hlas Tchajpana bude mít sílu sedmi proti jednomu každému z nich. Za čtvrté, jestliže se Tchajpan ztratí na moři nebo bude zabit v boji, či bude šest lunárních měsíců nezvěstný, aniž určil svého následníka, pak vnitřní rada zvolí za Tchajpana jednoho ze svých členů, přičemž každý má jeden hlas, ale komprador čtyři. Tchajpan poté složí přísahu stejně jako jeho předchůdci a to před svými druhy. Ti, kteří hlasovali v otevřeném hlasování proti němu, budou ze společnosti okamžitě propuštěni bez nároku na mzdu a to navždy. Za páté, volba do vnitřní rady a nebo vyloučení z ní bude výhradním právem Tchajpana. V den svého odchodu, o kterém rozhodne on sám, obdrží desetinu z hodnoty všeho s tou výhradou, že lodě budou zásadně vyloučeny z jakéhokoliv hodnocení Neboť naše lodě, jejich kapitáni a jejich posádky jsou pro nás i naše potomky životně důležité. Za šesté, každý Tchajpan musí schválit volbu kompradora. Komprador musí před svým zvolením písemně potvrdit, že může být kdykoliv odvolán bez vysvětlení a že sám ustoupí, bude-li si to Tchajpan přát. Závěrem, Tchajpan vezme do přísahy svého následníka, kterého on sám vybere za přítomnosti kompradora a na základě slov, jež jsem sepsal vlastní rukou a vložil do naší rodinné Bible, zde v Hongkongu, 30. dne měsíce srpna, léta páně, 1841. Dan Ross vydechl. Podepsán Dirk Struen a svědek, nemohu to přečíst, je to napsáno starým znakovým písmem pane, a Lester pohledl na Filipa Čchena, který řekl, Prvním světkem byl nevlastní otec mého dědečka Čchen tin Arn, náš první komprador. Druhým má prateta Mejmejtin Čchungová. Takže legenda mluví pravdu, řekl Danros. Částečně ano, jistě, částečně ano, dodal Filip Čchen. Promluv si s tetičkou Sárou. Teď, když si Tchajpanem, povíte spoustu tajemství. Letos jí bude 4,80. Pamatuje si velice dobře na mého dědečka, Syra Gordna Čchena, i na Dankena a Kate, děti, které měla May May s Dirkem Struenem. Ano, pamatuje si hodně věcí. Alester Struen přešel k lakovanému psacímu stolu a velice opatrně zvedl těžkou, odřenou Bibli. Nasadil si brýle a Dan cítil, jak mu vzadu na krku naskakuje husí kůže. Opakuj po mně. Já, Ian Struen Danros, člen klanu Struenů, křesťan, přísahám před Bohem v přítomnosti Alestra McKenzie Dankena Struena, jedenáctého tchajpana a Filipa Chung Sheng Chena, čtvrtého kompradora, že budu zachovávat odkaz přečtenými před nimi zde v Hongkongu, že budu nadále upevňovat postavení společnosti v Hongkongu i ostatních částech Ázie, že pokud budu tchajpanem, bude mým hlavním obchodním sídlem Hongkong a před Bohem přebírám na sebe sliby, zodpovědnost a čestné slovo gentlemana, které dal Dirk Struen svému věrnému příteli Čchence Tin Anovi, známému též jako Ting Kuei, nebo jeho potomkům. Dále, jaké sliby? Přísaháš před Bohem naslepo, jako všichni tchajpanové před tebou. Brzy se dozvíš, co si zdědil. A když to odmítnu, Odpověď znáš. Dešť tloukl do oken a Danrosovi připadalo, že buší stejně prudce jako jeho srdce, zatímco zvažoval šílenost takového slepého závazku. Ale věděl, že jestli odmítne, nemůže být tchajpanem. A tak řekl příslušná slova a přísahal před Bohem. Pak pokračoval v opakování slov, jež mu byla čtena. Že použiju veškerou moc a všechny prostředky, abych zajistil společnosti postavení prvního domu vznešeného domu Ázie a přísahám, že jsem připraven jakýmkoliv způsobem zničit, vyhladit nebo vyhnat z Ázie společnost zvanou Brok a Synové, zvláště pak mého nepřítele, zakladatele Tylera Broka, jeho syna Morgana, jejich potomky a příbuzné s výjimkou Tess Brockové, manželky mého syna Kjuluma a jejich dětí. Danros se znovu odmlčil. Až skončíme, můžeš se zeptat, na co budeš chtít, poznamenal Alester Struen. Pokračuj, jak si přeješ. Konečně přísahám před Bohem všemohoucím, že pan, který přijde po mně, bude rovněž vzat do přísahy, aby uchoval tajemství o tomto odkazu. K tomu mi dopomáhej Bůh. Ticho teď porušoval jen déšť, byčující okna. Dan rozcítil studený pod v týle. Alester Struen odložil Bibli a sundal brýle. Tak, hotovo. Škrobeně napřál pravici. Rád bych ti blahopřál jako první tchajpane. Udělám cokoliv, abych ti pomohl. A já jsem poctěn, že mohu být druhý tchajpane, řekl stejně formálně Filip Čchen, ale chce se uklonil. Děkuji vám. Danros byl dosud velmi napjatý. Myslím, že se všichni potřebujeme napít, řekl Alester Struen. Doliju šampaňské, jestli dovolíš. Obrátil se k Danrosovi s rezervovanou zdvořilostí. Filipe? Ano, tchajpane, já... Ne, teď je tchajpanem i jen. Alester Struen naplnil sklenice a první podal Danrosovi. Děkuji, řekl Danros, vychutnává je kompliment, i když věděl, že nic se ještě nezměnilo. Navznešený dům, pronesl slavnostně a pozvedl číši. Všichni tři muži se napili, pak Alestr uchopil jakousi obálku. Toto je má výpověď z 60 funkcí předsedy, manažera a ředitele, které každý tchajpan automaticky zastává. Podle tradice se stávám předsedou naší londýnské pobočky, ale ty to můžeš ukončit kdykoliv budeš chtít. Už si skončil, řekl Danros okamžitě. Jak si přeješ? Zamumlal starý muž a jeho krk zrudl jako purpur. Podle mě budeš užitečnější struenům jako místopředseda první centrální banky v Edinburgu. Alestr ostře vzhlédl. Je to jedno z našich míst ne? To ano, řekl starý muž. Ale proč tam? Budu potřebovat pomoc. Struenové budou příští rok prodávat akcie. Oba muži vytřeštili zrak. Cože? Budeme prodávat ak 132 let jsme byli soukromou společností, zahřměl Alester. Zatraceně. Říkal jsem ti stokrát, že v tom je naše síla, že se nám prokletí burziáni ani žádní lidé zvenku do ničeho nepletou. Obličej mu hořel a snažil se potlačit hněv. Co pak mě nikdy neposloucháš? Pořád. Velice pozorně, odpověděl Danros nevzrušeně. Jediný způsob, jakým můžeme přežít, je prodat akcie. Jen tak získáme potřebný kapitál. Řekni mu něco, Filipe. On se zbláznil. Komprador se nervózně zeptal. Jak to ovlivní dům Čchenů? Dosavadní formální systém kompradorů dnešním večerem končí. Viděl, že tvář Filipa Čchena zbledla, ale pokračoval. Mám pro tebe plán. Písemný. Nemění nic a mění všechno. Oficiálně budeš pořád kompradorem. Neoficiálně budeme pracovat jinak. Hlavní změna je v tom, že místo, aby si vydělal jeden milion ročně, bude za deset let tvůj podíl činit 20 milionů za 15 let asi 30. Nesmysl! vybuchl Alester Struen. Naše skutečná hodnota je dnes asi 20 milionů amerických dolarů. Za 10 let to bude 200 milionů, a za 15, při troše štěstí, 400 milionů. Náš roční obrat se přiblíží jedné miliardě. Zešílel si! usoudil Alester Struen. Vůbec ne. Vznešený dům bude pracovat na mezinárodní úrovni. Dny, kdy jsme obchodovali pouze jako hongkongská společnost, jsou pryč. Pamatuj, že si přísahal před Bohem. Naší základnou je Hongkong. Na to nezapomenu. Jakou zodpovědnost jsem zdědil po Dirkovi Struenovi? Všechno je v trezoru. Zapsané a uložené v zapečetěné obálce označené jako odkaz. Jsou tam taky pokyny budoucím tchajpanům od Hak Struenové. Kde je trezor? za obrazem ve velkém domě v pracovně. Alestr s kyselým úsměškem ukázal na obálku ležící vedle hodin na krbové římse. Tamhle je zvláštní klíč a příslušná kombinace. Ty ji samozřejmě změníš. Napiš pak číslice svého kódu a ulož je pro jistotu v některé z bezpečnostních schránek vyhrazených Tchajpanovi. Jeden ze dvou klíčů dej Filipovi. Filip Čchen poznamenal. Podle našich pravidel je banka povinna odmítnout mi jejich otevření, pokud si naživu. Dále. Tyler Brock a synové. Ti parchanti přece dostali za vyučenou už skoro před stolety. Ano, legitimní mužská linie, ale Dirk Struen nezapomíná na křivdy a jeho pomsta sahá až za hrob. Existuje současný seznam potomků Tylera Brocka, který je rovněž v trezoru. Zajímavé čtení, že, Filipe? Ano, to jistě rodiny Rothwellů, Tomů, Jadegarů ty znáš. Ale je tam taky Tasker, i když o tom neví. Dále Jason Plum, Lord Deptford Smith a hlavně Quillen Gornt. Vyloučeno. Gornt je nejen tchajpanem společnosti Rothwell Gornt, která je naším úhlavním nepřítelem, ale je taky tajným přímým mužským potomkem Morgana Broka. Přímým, i když nelegitimním, je posledním z broků, ale vždycky tvrdil, že jeho dědeček je Edward Gornt, američan obchodující s Čínou. Edward Gornt je jeho předek, ale Sir Morgan Brock byl ve skutečnosti Edwardovým otcem a Kristina Gorntová matkou. Byla to američanka z Virginie. Pochopitelně se to ututlalo. Společnost nebyla tenkrát o nic tolerantnější než dnes. Když se Sir Morgan v roce 1859 stal tchajpanem Broků, vzal svého nelegitimního syna z Virginie, zakoupil mu partnerský podíl ve staré obchodní firmě Rothwell Company se sídlem v Šanghaji a pak oba číhali na příležitost, aby nás zničili. Málem se jim to podařilo. Každopádně mají na svědomí smrt Kjuluma Struena. Jenže Locklin a Huck Struenová vyřídili syra Morgana i firmu Brock a synové. Edward Gornt nám nikdy neodpustil a jeho potomci taky ne. Vsadím se, že mají stejný pakt se svým zakladatelem jako my. Ví Gornt, že my víme? To nevím, ale je to nepřítel. Jeho rodokmen je v trezoru s ostatními. Přišel na to můj dědeček čirou náhodou za takzvaného boxerského povstání čínské vzpoury proti cizincům v roce 1899. Ten rodokmen je zajímavý, je neopravdu. Je tam jeden člověk speciálně pro tebe. Je v čele. Náhlý poryv vychřice otřásl domem. Jakási slonovinová soška stojící na mramorovém stole se převrhla. Filip Čchen ji nervózně postavil. Všichni se zahleděli do oken a pozorovali svůj odraz, který se groteskně deformoval, jak vychřice třásla obrovskými skleněnými panely. Tajfun, zašeptal Filip a na jeho čele se objevily kapky potu. Ano, čekali bez hlesu, až ďábelský vítr ustane. Tyhle náhlé smrště přicházely neočekávaně z různých světových stran a někdy dosahovaly rychlosti až 150 uzlů. Vždycky přinášely zhoubu. Nápor vychru ustal. Danros přešel k barometru a poklepal na něj. 980,3. Pořád klesá, prohodil. Kristepan. Danros se podíval na okna. Proudy deště na ně dopadaly téměř úplně kolmo. Večerní mrak má připlout do přístavu zítra večer. Ano, ale teď kotví někde u Filipín. Kapitán Moffet je příliš mazaný, než aby se dal doběhnout počasím, řekl Alestr. Nesouhlasím. Moffet rád dodržuje časový plán. Tenhle tajfun přišel nečekaně. Měl si... měl si mu dát pokyny. Danros zamyšleně usrkl vína. Večerní mrak by se potopit neměl. Filip Čchen rozpoznal hněvivý tón v jeho řeči. Proč? Protože na palubě je náš nový počítač a triskové motory v hodnotě dvou milionů liber. Nejsou pojištěné aspoň motory ne. Dan rozpohlédl na Alestra struena. Starší z mužů pronesl obraným tónem. Museli jsme to tak udělat, jinak bychom přišli o smlouvu. Motory veze do kantonu. Víš, že je nemůžeme pojišťovat Filipe, protože jdou do rudé Číny. Pak podrážděně dodal jejich majiteli jsou jihoameričané a neexistuje žádný zákaz exportu z Jižní Ameriky do Číny. A stejně by je nikdo nepojistil. Po chvíli se ozval Filip Čchen. Myslel jsem, že nový počítač dostaneme nejdříve v březnu. Původně to tak být mělo, ale podařilo se mi věc urychlit, odpověděl popuzeným tónem Alestr. Kdo má papíry k těm motorům? zeptal se Filip. My. To je obrovské riziko. Filip Čchen byl náhle také celý nesvůj. Co o tom soudíš, Iene? Danros neříkal nic. Jinak jsme přišli o kontrakt, opakoval Alestr ještě o něco podrážděněji. Riskujeme to kvůli dvojnásobnému výdělku, Filipe. Potřebujeme ty peníze. Ale Číňani potřebují ještě víc ty motory, dali mi to jasně najevo, když jsem byl minulý měsíc v kantonu. A my potřebujeme Čínu, to mi také dali najevo. Ano, ale 12 milionů to je. To je strašné riziko dát všechno na jednu loď, trval Filip Čen na svém. Dan rozpoznamenal, všechno, čím připravíme Sověty o obchod, je pro nás dobré. Kromě toho už se stalo. Alester říkal si, že na seznamu je někdo, koho bych měl znát. Nějaký šéf? Marlboro Motors. Ale, už klibl se Dan rozpotěšeně. Tihle smradi už mi dlouho pijou krev. Otec a syn. Přesně tak tak Niklinové jsou potomci Tylera Broka. Fajn, nebude dlouho trvat, než je ze seznamu vyškrtneme. Prima, fakt se mi to líbí. Vědí, že jsou na černé listině Dirka Struena? Nemyslím. Čím dál líp? Nesouhlasím. Nenávidíš mladého Niklina, protože tě porazil. Rozhněvaný Alester namířil ukazováčkem na Dan Rose. Je na čase, abys nechal toho závodění. Vykašli se na šplhání po kopcích a na velkou cenu maká pro automobilové amatéry. Niklinové mají víc času na své autáky, je to jejich život, ale tebe, tebe teď čekají jiné závody. Důležitější. Makao je pro amatéry a ti hajzlové loni švindlovali. To se nikdy neprokázalo. Tvůj motor chytil. Chytla spousta motorů i jen. Byla to zkrátka náhoda. Někdo s mým autem manipuloval. Ani to se neprokázalo. Pro pána ty budeš něco povídat o zlé krvi? V některých věcech si stejný hlupák, jako byl zelenooký ďábel Struen. Cože? Slyšel si dobře a... Filip Čchen se rychle vmísil, aby zamezil hrozícímu střetu. Jestli na tom tak záleží, dovolte, abych se pokusil zjistit pravdu. Mám prostředky, jaké žádný z vás nemá. Mí čínští přátelé budou vědět, jestli v tom měl prsty Tom nebo mladý Donald Nicklin. Ovšem, dodal diplomaticky, Přejeli si tchaj pan závodit, pak je to jeho věc, nemyslíš, Alestre? Starý muž se ovládl, i když barva jeho krku svědčila o cholerické nátuře. Ovšem, máš pravdu. Přesto ti je neradím, abys přestal. Půjdou po tobě ještě víc, protože tě nenávidí stejně jako ty je. Je na seznamu ještě někdo, o kom bych měl vědět? Po krátké pauze Struen odpověděl, ne, teď ne. Otevřel druhou láhev a zatímco naléval, pokračovala v řeči: Takže teď je to všechno tvoje: radosti i strasti. Jsem moc rád, že jsem se toho zbavil. Až za sebou budeš mít kus práce, poznáš, co je smetana a co poměje. Podal každému sklenici a upil ze své. Safra, to je ale dobré víno na to, že je z Francie. To je pravda, souhlasil Filip Čchen. Danros si pomyslel, že dom Perignon byl předražený a přeceněný, věděl, že ročník 54 nijak zvlášť dobrý nebyl, ale neřekl nic. Struen přistoupil k barometru. Bylo na něm 979,2. Tentokrát to bude síla. No co, přežijeme to. I je ne. Klaudia Čchenová má pro tebe složku s důležitou agendou a kompletní seznam našich cených papírů i sejmény pověřenců. Budeš-li mít nějaké otázky, obrať se s nimi na mě do pozítří, než odletím do Londýna. Klaudii si nejspíš ponecháš. Ovšem. Klaudia Čchenová byla vedle Filipa Čchena druhou spojkou mezi Tchajpany. Jako vzdálená sestřenice Filipa pracovala ve funkci placené tajemnice už mnoho let. Co naše banka? Banka Victoria pro Hongkong a Čínu. Zeptal se Danros a náležitě si tu otázku vychutnal. Neznám přesný stav našich podílů. Ten zná vždycky pouze Tchajpan. Danros se otočil k Filipu Čchenovi. Jaký je tvůj podíl? Přímý nebo prostřednictvím pověřenců? Komprador váhal, zjevně šokovaný. Od teď se bude o tvém i našem podílu hlasovat současně. Danros nespouštěl z kompradora oči. Chci to vědět teď. A chci, abys mi do zítřka dopoledne písemně předal trvalé hlasovací právo pro mne i budoucí tchajpany a rozhodnešli se prodat svůj podíl, chci to vědět první. Ticho houstlo. Je ne, začal Filip Čchen. Ty podíly! Ale jeho odhodlání vyprchalo pod náporem Danrosovy vůle. Šest procent? Něco přes šest procent? Já... Budeš to mít, jak si přeješ. Nebudeš litovat, Danros zaměřil pozornost na Alestra Struena a srdce staršího muže vynechalo jeden úder. Kolik patří nám? Kolik drží pověřenci? Alestr váhal. Na tuto informaci má právo pouze Tchajpan. Ovšem, ale našemu kompradorovi se dá absolutně věřit, prohlásil Danros, aby Filipovi trochu zvedl sebevědomí. Věděl, jaké to je být pokořen před Alestrem Struenem. Kolik? Struen řekl. 15%. Danros zalapal podechu, stejně jako Filip Čchen, a měl chuť zařvat, do prdele, my máme patnáct procent. Filip dalších šest a ty si neměl ani tolik důvtipu, abys prosadil zájem většiny a získal nám odpovídající úvěr, když jsme skoro v bankrotu. Místo toho se jen natáhl po láhvi a rozlil zbytek vína do tří sklenic, což mu poskytlo dost času, aby sklidnil tlukot srdce. Dobře, pronesl bezvýrazným tónem. Doufám, že společně to rozjedeme. Svolávám zvláštní zasedání na příští týden. Oba muži překvapeně zhlédli. Od roku 1880 se Tchajpanové z Truenů, Rothwell a banky Victorie i přes vzájemnou rivalitu každoročně scházeli na tajném mítingu, aby diskutovali o záležitostech týkajících se budoucnosti Hongkongu a Ázie. Co když nebudou souhlasit, řekl Alester. Volal jsem každému dnes dopoledne, je to domluvené na příští pondělí v 9 ráno u nás. Kdo přijde z banky? Havergill, zástupce ředitele. Starý pán je v Japonsku a pak jede do Anglie na dovolenou. Rysy Danrosovi tváře stvrdly. Bude to muset stačit. Paul je v pořádku, řekl Alestr. Časem převezme vedení. Pokud tomu budu moci zabránit, tak ne, prohlásil Danros. Ty jsi nikdy neměl Havrgila rád, viď, i jen, řekl Filip. Ne, je příliš úzkoprsý, příliš hongkongský, příliš staromódní a také neobyčejně pompézní. A podporoval tvého otce proti tobě. Ano, ale to není důvod, proč chci, aby odešel, Filipe. Musí odejít, protože stojí vznešenému domu v cestě. Je příliš konzervativní, příliš velkorysý Asian Properties a domnívám se, že se tajně paktuje s Rofvel Gornty. Nesouhlasím, Řekl Alester. Jasně. Jenže my potřebujeme peníze na expanzi a já je hodlám opatřit. To znamená, že se docela vážně chystám použít svých 21 Bouře za okny opět zesílila, ale zdálo se, že si toho žádný z nich nevšiml. Neradím ti, abys vytáhl do boje proti Viktorii, pronesl Filip vážně. Ani já ne, připojil se Alester Struen. To nehodlám. Pakliže ovšem bude má banka na mé straně. Danros chviličku pozoroval pramínky deště. Mimochodem, pozval jsem na meeting taky Jasona Plama. Proč si to k čertu udělal? Vyjel Alester a krk mu znovu zrudl. Spolu s jeho Asian Properties máme Plam je na černé listině Dirka Struena. Je to člověk, který stojí stoprocentně proti nám. Spolu s ním máme my čtyři v Hongkongu většinu. Zvonění telefonu Danro se přerušilo. Všichni stočili zraky na přístroj. Alestr řekl nevrle, to už je pro tebe. Ian zvedl sluchátko. Danros! Okamžik naslouchal, pak řekl. Ne, pan Alestr Struen odešel do důchodu. Teď jsem tchajpanem Struenů, já, Ian Danros. Co je na Telexu? Znovu naslouchal. Ano, děkuji. Zavěsil. Konečně prolomil ticho. Zpráva z naší kanceláře v Tchajpeji. Večerní mrak stroskotal u severního pobřeží ostrova, patrně klesl ke dnu i s celou posádkou. Neděle. 18. srpna 1963. 20.45. Policejní úředník se opíral o roh informační přepážky a nenápadně, aby si toho nevšiml, pozoroval vysokého euroázejce. Měl na sobě lehký tropický oblek, policejní vázanku a bílou košili. V jasně osvětleném terminálu letiště bylo vedro a tlačila se tam spousta Číňanů, štěbetajících jako obvykle. Vzduch byl vlhký a těžký. Všude kolem jen muži, ženy, děti. Záplava obyvatel kantonu pár Aziatů a hrstka Evropanů. Superintendante? Jedna z dívek u informací mu podávala telefon. Pro vás, pane, řekla a hezky se usmála. Bílé zuby, černé vlasy, temné šikmé oči, sametová nazlátlá pleť. Díky, odpověděl a všiml si, že je z kantonu a že je tam nová a nevadilo mu, že její úsměv je prázdný, že za ním není nic než kantonská lehkovážnost. Ano, řekl do sluchátka. Vrchní inspektor Armstrong, tady věš. Hlásím, že Jenký 2 právě přistál. Přesně na čas. Brána 16 pořád platí? Ano, bude tam za 6 minut. Díky. Robert Armstrong byl chlap jako hora. Natáhl se přes pult a zavěsil sluchátko do vidlice. Všiml se dívčiných dlouhých nohou a křivky jejich hýždí v poněkud těsné sukni, jež byla součástí tradičního oděvu Čchy Pao a na okamžik přemýšlel, jaká je asi v posteli. Jak se jmenujete? Otázal se, i když dobře věděl, jak Číňané nenávidí, když se jich policista, a k tomu ještě evropský, ptá na jméno. Mona Leung, pane. Děkuji, Mono. Pokývl jí, ale nespouštěl z ní pohled svých světle modrých očí, dokud nepostřehl, že jí tělem přelétl záchvěv strachu. Toho potěšilo. Zemne si kašpárky dělat nebudeš, pomyslel si a dál věnoval pozornost už jen svému člověku. Překvapovalo ho, že euroáziec John Chen, opírající se o zeď vedle jednoho z východů, je tam sám. A také to, jak silně byl nervózní. John Chen mýval obvykle výraz pokrového hráče, ale teď se co chvíli díval na hodinky, hned zas na desku s přílety a znovu na hodinky. Ještě minutu a dáme se do toho, řekl si Armstrong. Začal šátrat v kapsách po cigaretě, až si vzpomněl, že před 14 dny přestal kouřit. Byl to jeho dárek k manželčinným narozeninám. A tak jen tiše zaklel a vrazil ruce hlouběji do kapes. Kolem informační přepážky se tlačili cestující a lidé, kteří jim přišli naproti. Všichni zmateně pobíhali sem, tam, hlasitě se vyptávali kde, kdy, jak a čím, pořád dokola v myriádě nářečí. Kantonsky rozuměl dobře, šanghajský dialekt a spisovnou čínštinu znal slušně, pak ještě znal většinu jejich kleteb a trochu ovládal tchajvanský dialekt. Opustil přepážku a rázem se odstl v davu, jež ohlavu převyšoval. Vysoký muž s širokými rameny a pružnou chůzí, sedmnáct let praxe se u policie, v současné době vedoucí oddělení pro vyšetřování trestné činnosti Koulůnu. Brý večer, Johne, pozdravil. Jak jde život? Nazdar, Roberte, odpověděl John Chen okamžitě ve střehu. Jeho angloamerický přízvuk byl ještě o něco nápadnější než obvykle. Všechno je prima, díky. A co ty, jak se máš? Dobrý. Tvá letištní spojka informovala přistěhovalecké oddělení, že čekáš na zvláštní letadlo. Jenký dvě. Najatý letoun. To ano, jenom není najatý. Patří jednomu soukromníkovi. Majitelem je americký milionář Lincoln Bartlett. Je na palubě? Otázal se Armstrong, přestože věděl, že je. Ano, se svými lidmi? Jen s tajemníkem a ochráncem. Přítel, ten pan Bartlett? Zeptal se, i když věděl, že jim není. A host, chceme s ním udělat nějaký kšeft. Tak. No, letadlo právě přistálo. Nechceš jít se mnou? Vezmu tě všemi zakázanými průchody. To je opravdu to nejmenší, co můžu pro vznešený dům udělat, nemyslíš? Díky za laskavost. Nestojí za řeč. Armstrong ho provedl postraními dveřmi celní bariéry. Uniformovaný policista vzhlédl, okamžitě zasalutoval a zkoumavě si změřil Johna Chena, kterého i hned poznal. Tenhle Lincoln Bartlett, pokračoval Armstrong s předstíranou srdečností, nic mi to jméno neříká, mělo by. Když neděláš v obchodě, tak ne, řekl John Chen a pak ze sebe nervózně chrdl další informace. Přezdívají mu nájezdník kvůli jeho úspěšným nájezdům na jiné společnosti, které uchvátil. Mockrát byly o hodně větší než ta jeho. Zajímavý člověk. Seznámil jsem se s ním loni v New Yorku. Hodnota konglomerátu jeho podniků narůstá ročně skoro o půl miliardy dolarů. Přitom tvrdí, že začínal v 45. s dvěma tisícovkami dolarů, které si vypůjčil. Teď má prsty v naftě, těžkém strojírenství, elektronice, raketách, dostává většinu vládních zakázek, umělých hmotách, výrobcích z poliuretanové pěny, hnojivech a dokonce mu patří jedna společnost, která vyrábí a prodává lyže a jiné sportovní potřeby, má pod palcem průmyslové obory s partnerskými pobočkami na kontinentě. Prostě na co si vzpomeneš, to má. Myslel jsem, že všechno už patří tvé společnosti. John Chen se zdvořile usmál. Ne v Americe, řekl. A není to má společnost. Jsem jen drobný akcionář z Truenu, zaměstnanec. Ale jsi přece ředitel a nejstarší syn domu Čchenů, takže budeš dalším kompradorem. Podle historické tradice byl kompradorem čínský nebo euroazijský podnikatel a jeho výlučným posláním bylo dělat spojku mezi Evropským obchodním společenstvím a Číňany. Všechen obchod procházel jeho rukama a ode všeho na nich trochu ulpělo. Tolik bohatství a tolik moci, pomyslel si Armstrong, a stejně při troše štěstí je někdo zlikviduje. Skončí a strujeni s nimi. Pane bože, říkal si v duchu a chladný pot mu vyvstal na těle, Jestli k tomu dojde, tak to bude takový skandál, že Hongkong bude na cucky. Budeš kompradorem jako tvůj otec, dědeček a pradědeček. První byl tvůj prapradědeček, ne? Sir Gordon Chen, komprador velkého Dirka Struena, který založil vznešený dům a málem celý Hongkong. Ne, Dirkův komprador se jmenoval Chens Tin Arn. Sir Gordon Chen byl kompradorem Dirkova syna, Kjuluma Struena, byli prý nevlastní bratři, je to pravda? Podle legendy ano. No jo, tyhle legendy. Pořád nás tím krmí. Kjulum Struen, další legenda Hongkongu. Ale Sir Gordon patří taky mezi legendy. Máš štěstí. Štěstí? Pomyslel si John Chen trpce. Být potomkem nelegitimního syna skotského piráta, geniálního gaunera, obchodníka s opiem, děvkaře a vraha, pokud historky nelžou, a čínské zpěvačky z malého špinavého bordelu, který pořád ještě stojí v malé špinavé uličce v Macau, to že je štěstí. Vědět, že každý v Hongkongu zná jeho původ a dívá se na něj proto z patra, ať je to Číňan nebo Evropan? Štěstí nemám, řekl a snažil se vypadat vyrovnaně. V tmavých vlasech měl stříbrné nitky. Jeho anglosaská tvář měla hezké i když trochu ochablé rysy a tmavé oči byly jen docela nepatrně azijské. Bylo mu 42. Měl na sobě lehký tropický oblek, dokonale střižený jako vždy, na nohou boty od Hermese a na zápěstí hodinky značky Rolex. Nesouhlasím s tebou, řekl Armstrong a myslel to vážně. Být kompradorem Strouenovy společnosti azijského vznešeného domu, to už je něco. Hodně to znamená. Jistě, ovšem, že to něco znamená. John Chen to řekl bezvýrazným tónem. Co jeho paměť sahala, tohle dědictví ho ničilo. Dovedl se vybavit všechny ty oči, jež ho pozorují, jeho, nejstaršího syna, dalšího v řadě, přímo cítil tu obrovskou chtivost a závist. Měl z toho trvalou hrůzu, i když se jich snažil překonat. Zrovna včera se opět dokrve pohádal s otcem hůř než kdy předtím. Nechci od vůbec nic, křičel. Proboha vždyť já chci vypadnout z Hongkongu. Už jsem ti to říkal stokrát. Chci se vrátit do států, chci žít svůj život tam, kde se mi líbí a jak se mi líbí. A já ti už řekl tisíckrát a říkám ti to znovu, že jsem tě poslal do AM. Otče, nech mě hájit v Americe naše zájmy, prosím. Je tam práce víc než dost. Mohl bys mi svěřit pár mil u všech hromů? Teď mě poslouchej. My svoje peníze vyděláváme tady, v Hongkongu a Ázii. Do americké školy jsem tě poslal jen proto, abych připravil svou rodinu dobře na moderní svět. Ty jsi připravený a je tvou povinností vůči ro... A co Richard, otče? A mladý Kevin? Richard je desetkrát lepší obchodník než já a třese se na to. Nebo co strýc James? Uděláš, co ti řeknu. Pro pána vždyť víš, že tenhle američan Bartlett je pro nás životně důležitý. Potřebujeme tvoje vědo, Streets James nebo Streets Thomas. Nejlepší by byl Streets James, jak pro rodinu, tak si můj nejstarší syn. Ty budeš po mně hlavou rodiny a ty také budeš dalším kompradorem. Nikdy! Ať se propadnu, jestli, tak už ode mne nedostaneš ani cent. Což nebude žádná velká změna. Dáváš mi pěknou almužnu, ať už si lidi myslí, co chtějí. Kolik vlastně máš? Kolik milionů? 50? 70? 100? Jestli se okamžitě neomluvíš a nepřestaneš mluvit nesmysly, skoncuju s tebou jednou provždy. Vydědím tě hned, hned teď. Omlouvám se, že jsem tě rozhněval, ale já už se nezměním. Nikdy. Dávám ti čas do mých narozenin. Osm dní. Máš osm dní na to, aby se stal poslušným synem. To je mé poslední slovo. Jestli do mých narozenin nezměníš názor, pak odseknu tebe i celou tvou větev z rodinného stromu navždy. A teď odsud vypadni. Johnovi se svíral žaludek. Nenáviděl tyhle nekonečné hádky, kdy jeho otec byl v steky na mrtvici, manželka plakala, děti ani nedutali a jeho nevlastní matka, bratři a bratranci se radovali, protože si přáli, aby odešel. Skoro všichni to chtěli. Rozhodně všechny jeho sestry, většina strýců a všechny jejich manželky. Závist a chamtivost. K čertu s nimi, pomyslel si. Ale otec má pravdu, co se týče Bartleta, i když ne tak, jak si myslí. Ten je skutečně pro něj důležitý. Už jen tahle jedna věc. Jenom ta, a pak bude navždy volný. Byly na konci dlouhé, jasně osvětlené odbavovací haly. Půjdeš v sobotu na dostihy? Zeptal se John Chen. Kdo by nešel? Týden předtím nesmírně mocný dostihový klub, mající výlučný monopol na závody koní, jediný legální hazard v kolonii, vydal zvláštní ten, v němž stálo. I když formálně začíná dostihová sezona letos až 5. října, díky laskavému svolení váženého guvernéra Sira Jeffreyho Allisna jsme se rozhodli uspořádat v sobotu 24. srpna zvláštní dostihový den pro radost všech obyvatel, jako pozdrav veškerému tvrdě pracujícímu lidu, který statečně snáší těžkosti už druhého období sucha v našich dějinách. Zpráva vyvolala bouři nadšení. Slyšel jsem, že v tom slavném pátém dostihu pojede také vaše zlatá lady, poznamenal Armstrong. Trenér říká, že má šanci. Budu rád, když zajdeš do otcovy lože a vypiješ si s námi skleničku. Mohl bys mi dát nějaké typy, si přece znalec. Mám jen kliku. Mých deset dolarů může těžko konkurovat tvým desetitisícům. Ale to jen, když běží nějaký z našich koní. Loňská sezóna byla katastrofální. Byl bych tak potřeboval vyhrát. To já taky. Sakra, jak já bych potřeboval vyhrát, pomyslel si Armstrong. Ale ty ne, Johnny Tobě houby záleží na tom, jestli vyhraješ nebo prohraješ deset tisíc a nebo sto tisíc. Snažil se skrotit rostoucí obludnou žárlivost. Klídek nabádal se v duchu. Gaudaři existují a ty máš v pracovním popise pochytat je, když to půjde, ať jsou sebebohatší a sebemocnější a musíš se spokojit s mizerným platem, i když na každém rohu čekají prachy, až je někdo zvedne. Proč bys měl závidět tomuhle parchantovi? Stejně to má spočítaný, tak nebo jinak. Ještě něco. Poslal jsem strážníka k tvému vozu, aby ho provezl dovnitř. Bude na tebe a tvoje hosty čekat hned u letadla. Výborně, díky. Přidělávám ti práci. To je maličkost. Obyčejná slušnost, ne? Napadlo mě, že to je asi významný host, když si tu osobně. Armstrong si neodpustil ještě jedno bodnutí, jak jsem říkal, vše pro vznešený dům. John Chen udržel na tváři zdvořilý úsměv, ale v duchu si říkal, jdi se vycpat. Tolerujeme tě, protože si to, co jsi, Veledů, ležitý polda, plný žluče, pokrk v dluzích, určitě skorumpovaný a o koních víš hovno. Skoč do hajzlu a spláchni za sebou. Mor na tvoje potomky. Ten luo Luomuo proklínal ho ve skrytu duše, ale navenek svou averzi pečlivě skrýval, protože i když Armstronga, jako všichni hongkongští Janové, bezmezně nenáviděl. John Chen dobře věděl, že tento policista se svou bezohlednou, pomstychtivou lstivostí vyrovná obyvatelům Mandžuska. Sáhl na minci, zavěšenou na kožené tkaničce kolem krku a jeho prsty se roztřásly, když nahmatal její chladný kov skrz košily. Nedokázal ten třas potlačit. Co se děje? zeptal se Armstrong. Nic, vůbec nic. Schop se, říkal si John Chen. Prošli už celnicí a přicházeli do oddělení pro přistěhovalce. Za okny byla černá tma. Unavení lidé s očima plnýma úzkosti a napětí stáli v dlouhých frontách před úhlednými přepážkami, za nimiž seděli chladně se tvářící policisté z imigračního oddělení, kteří Armstronga zdravili. John Chen cítil jejich zkoumavé pohledy. Jako vždy se jeho žaludek začal svíjet, i když byl před nimi v bezpečí a žádný výslech ho nečekal.